My vám přejeme krásný den, opět krásný den do České republiky z Vietnamu. Pevně věříme, že se vám bude líbit druhá lekce pro začátečníky, kterou povede lektorka Lin. Já bych vám chtěla všem poděkovat do Detoxikuj život, protože jste nám napsali spoustu nádherných a dojemných zpráv a poslali jste i fotografie, jak cvičíte nejen vy, ale i vaše děti. A udělalo nám to velikou radost. Takže dneska povede Lin druhou lekci pro začátečníky. Máte k tomu nádherné kulisy, protože tady je právě tropický déšť. My už tady máme podvečer, protože než se nám povedlo připojení, tak už je tady skoro 5 hodin, což už v tropech je opravdu podvečer. Vy máte v Čechách zhruba poledne, jestli se nemýlím. Takže pevně věřím, že si užijete jak tu atmosféru, tak i tu lekci a že nám napíšete, jak se vám to líbilo, protože každý vzkaz, který pošlete, a každý vzkaz, který nějakým způsobem bere za srdce, jí překládám, protože je to takový můj dárek pro vás a jsem ráda, když můžeme šířit vzájemně tu radost napříč kontinenty. Takže ještě jednou vás moc zdravím tady v Detoxikuj život. Dneska mám pro vás ještě jedno obrovské překvapení, ale bude to vlastně u vás až zítra ráno. Trošku pořád mám problém s těmi časovými posuny. Takže zítra, až budete mít ráno, mám pro vás obrovské překvapení a věřím, že se nejen pousmějete, ale bude to pro vás i přínosem. Takže já se budu těšit opět zítra, až budete mít v Čechách ráno. A teď dám prostor Lin pro další lekci pro začátečníky. Budu zase v pozadí, budu se snažit vám překládat to, co vnímám jako podstatné a nenarušovat atmosféru této nádherné lekce. Tak jo, jdeme na to. Xin chào. My name is Lin. Today we will practice the lesson yoga for the beginner. And the yoga is very have the benefits. It help your body more flexible and it help your health is very good. And I'm really happy when you practice the yoga with me. Tak Lin se vám představila a řekla vám, že yoga má mnoho benefitů pro pružnost těla a i pro celkové zdraví organismu a že jí dělá velkou radost, že cvičíte s ní. And now we will start. Your palm together and lie front of your chair. Now we are going to chanting Om three times. To connect the energy in your body. Naučí vás Om, abyste se dokázali propojit a zharmonizovat vaše tělo. Close your eye. Zavřete svoje oči. Inhale. Expanding your abdominal. Zatáhněte bříško. Pomalu otevřete svoje oči. Namaste. Namaste. And now I will go into play in the singing bowl. It the sound and the vibration it help your body more relaxing and the vibration it help your balancing your seven chakra. Vibrace z této zpívající misky vyrovnávají všech 7 čaker. Thank you.
Okay, and now we are going to the practice, the breathe in and breathe out. We do the Chimura and play on your knee. Spojte ukazováček a palec, otočte dlaně nahoru, položte si je na koleno, zatáhněte bříško, narovnejte záda. Give straight your back, your spine. Relax your face, relax your shoulder. Uvolněte ramena i tvář. Inhale, expanding your abdominal. Exhale, release. Zatáhněte bříško. Inhale. Uvolněte bříško. Exhale. Zatáhněte bříško. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. And maintain your breathe in and breathe out normal. Normálně dýchejte, přirozeně. Okay, and release your arm. Now we are going to the warm up the body. Now, inhale, bring your right arm up. Exhale, place your arm on your head and bring your head to the right side. Keep in here. 5, 4, you feeling the stretch on your neck. Tam byste měli cítit napětí. 3, 2, 1, inhale. Exhale, release your arm. Another side. Inhale, bring your left arm up. Exhale. Keep in here. 5, 4, 3, 2, 1. Inhale, up. Exhale, release your arm. Okay, and now play your finger on your shoulder. We are going to the rotation for shoulder. Inhale, bring your elbow up. Exhale, try to open your chest. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Okay, opposite side. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. One more time. Inhale. Exhale and release your arm. Okay. And now interlock your finger. Now from here. Inhale, bring your arm up over your head. Try to lift up your spine and straighten your arm. Pořádně se protáhněte směrem nahoru. Exhale, bend to right side. Bring your chair forward and straighten your arm. Zatáhněte bříško. Napněte svoje ramena a ruce nahoru a protahujete se z dolní části pasu. Inhale, bring your arm. Návrat do středu. Exhale, a na druhou stranu. Pořádně se vytáhněte z pasu. Zadeček zůstává na podložce. You bend from the hip. Inhale. Exhale, try to lower. Keep in here. 5, 4, 3, 2, 1. Inhale, up. Exhale, another side. Straighten your arm and bring your chair forward. Try to lower your hip. Good. Keep in here.
five, four, three, two, one. Inhale, bring your arm up. Exhale, release your arm. And now, lay your palm on your knee. Inhale, bring your chest. Dlaně na vaše kolena a přitahujete hrudní do přehrudí. Ramena jsou úplně uvolněna. A zpátky se prohybáte dozadu, zatahujete bříško. Opět hrudník dopředu, ramena uvolněná. A zatahujete bříško směrem dozadu. Co nejvíc to jde. Vydržte v této pozici. Five, four, three, two, one. Exhale. Tighten your abdomen. Zatáhněte bříško. Concentrate on your breathing. Koncentrujte se na svůj nádech. Breathe out. A výdech. Nádech. Breathe out. Breathe in, breathe out. Now, inhale, come to the center. Jděte opět do středové pozice. Exhale, release your arm and release your legs. Zrelaxujte své ramena. Now, you bring your arm back. Tak. And brought your finger. Now, inhale, bring your arm up. Exhale, go forward. And if possible, you can place your head on the floor. Snažíte se se předklonit do maximální pozice a položit své čelo na podložku. Tighten your abdomen. Zatáhněte bříško. Try to break your bottom on the floor. Držte zadeček na podlaze. Now, in. Hell, try to bring your arm up. A snažíte se tlačit ramena dozadu. Keep in here. Držíte v této pozici. Five, four, three, two, one. Inhale, bring your arm up. Exhale, release your arm. Uvolněte ramena. And now stretch your legs. And you bend your left knee. Okay. Now inhale, bring your arm up. Exhale, place your palm behind of your body. Položte dlaně za sebe. Inhale, bring your hip up. Zvedněte zadeček z podložky. Try to tighten your abdomen. U napnuté nohy napněte špičku dopředu, zatáhněte bříško. Try to play your fist on the floor. Držte všechny prsty na podložce. Exhale, lower the body. A pomalu zpátky. And inhale. Try to bring your arm up. Vytáhněte se z ramen. Exhale, play your palm. On the floor. Opět. And you lean back. Inhale up. Exhale. One more time. Ještě jednou. Inhale up. Vytáhnout se z ramen. Exhale. Inhale. Bring your hip up. Tighten your abdominal. Zatáhněte bříško. Tighten your thigh. Five, four, three, two, one. Exhale. Lay your bottom on the floor. Concentrate on your breathing. Breathe out. Breathe in. Nádech.
freak out. Výdech. Freak nádech. In. Freak výdech. Okay. Now opposite side. A teď druhou nohu pokrčíme. Inhale, bring the arm up. Nahoru, otevřete ramena, vytáhněte se z ramen. Play your palm. Dlaně za zadeček. Remember your fingertip. Pamatujte, že prsty směřují vždycky dopředu a jsou na podložce. Zatáhněte bříško. Tighten your thigh. Napněte svoje stehna. Inhale, bring your hip up. Zvedněte zadeček. Exhale. Inhale, bring your arm up. Exhale. Inhale. Up. Up. Exhale. One more time. Inhale. Exhale. Inhale. Tighten your thigh. Tighten your abdominal. 5, 4, 3, 2, 1, exhale. Lower your bottom on the floor and concentrate on your breathing. Stretch your leg forward. Inhale, bring your arm up. Try to bring up your spine. Pomalu se vytahujete z ramen a snažíte si chytit svoje nárty. Přitahujete svůj hrudník ke stehnům a hlavu pokládáte na nohy. Pokud to nejde, tak je mějte pokrčené a vydržte v této pozici. 3, 2, 1, inhale, bring your arm up. Exhale, you twist your spine to the left side and place your left arm on the floor and right arm. Keep in here. 5, 4, 3, 2, 1, inhale, bring your arm up. Předloktí na podložku, ruku dlaní před sebe, druhou ruku a vydržte v této pozici. Inhale, bring your arm up. Exhale, one more time. If possible, you can rest your head on the floor. Pokud to zvládnete, položte svoji hlavu na podložku. Opřete se čelem o podložku. Inhale, bring your arm up. Exhale. Five, four, three, two, one. Inhale, bring your arm up. Exhale, release your arm and release your leg. Uvolněte svoje ramena i nohy. And now, bend your knee. Okay. And you hold your fist. Yeah. Pokrčte pravou nohu. Máte ji na patě, chyťte si nohama, rukama svoji nohu, omlouvám se. Držte rovně záda. Pokud to je možné, nohu natáhněte. Pro začátečníky stačí do této pozice. Inhale.
is self swing your right arm back. And remember your head drop, your shoulder is center level. Pamatujte si, že ramena jsou vždycky v jedné přímce. Držte rovně svoje záda. Znova. Vůbec se netrapte tím, pokud vám noha nejde natáhnout. Opravdu nechte ji pokrčenou. Důležitý je, abyste zbytek toho cvičení dělali správně, abyste se protahovali podle svých možností. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Nádech, výdech. A teďko na druhou stranu. Držte rovně záda. Neprohybejte se. Snažte se natáhnout nohu, jak to jen půjde. Prsty směřují směrem ven. Ramena by měla být v jedné přímce. Inhale. Bend your knee. Exhale. Inhale, spread. Exhale, swing. Keeping here. 5, 4, 3, 2, 1. Inhale. Exhale. Relax your arm, relax your leg. Concentrate on your breathing. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Breathe výdech. Out. Breathe in, breathe out. Okay. And now, lie down on the mat. Tak. And stretch your arm. Lehněte si na bříško, vytáhněte ruce z ramen. Your feet together. Prsty také. Your chin on the floor. Brada na podložku. Now tighten your abdominal. Zatáhněte bříško. Tighten your thigh. Zatáhněte svoje stehna, jížďové svaly. Now inhale, lift up your arm, lift up your head, lift up your chest and lift up your knee. Tak, zvedáte z podložky jak five, nohy, tak i hrudník. Vytahujete four, ruce dopředu a držíte v pozici. Three, two, one, exhale, lower your arm, lower your legs on the floor, concentrate on your breathing. Koncentrujte se na nádech a výdech. Nádech, výdech. Nádech, výdech. And now, play your položte svoje dlaně vedle svých prsou, lokty dozadu, brada na podložku. Zatáhněte bříško. Zvednete se z podložky, lokty držíte u těla. Rotujete vaše ramena dozadu. Zvedáte hrudník od podložky. A pomaličku lokty u těla. Držíte v této pozici. Four, three, two,
One. Now, inhale. Try to stretch your arm. Propnete ruce. Exhale. You look at on the dry hill. Podíváte se za svým ramenem. Inhale. To the center. Do centra, do středové pozice. Exhale. A na druhou stranu. Look the left hill. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Now, inhale, come to the center. Exhale, bend your elbow and lower your abdominal. Držíte lokty u těla a pomalu se vracíte na podložku. Relax your arm. Zrelaxujte svoje ramena. I nohy. Concentrate on your breathing. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. And now we'll go into the sit on the knee. Now inhale, stretch your right leg back. Tighten your abdominal. Zatáhnete bříško. And lower your hip like this. Napnete nohu dozadu. Okay. Boky držíte stále v rovině. Nevytáčíte je do strany. Exhale, bring your knee. Dopředu koleno k vašemu loktu. Inhale. A znova dozadu. Propnout, zatáhnout bříško. Exhale. A koleno k vašemu loktu. Inhale. A dozadu. Propnout. Exhale. Keep in here. Držte koleno u lokta. Five. Four. Three. Two. One. Exhale. Bring your knee on the floor. Concentrate on your breathing. Nádech, out. Výdech, freak nádech, in. Výdech, opposite side. Inhale. Propnout druhou nohu dozadu, exhale. Koleno k lokti, elbow. Inhale. Zatáhněte bříško, nevytáčejte boky do strany. Exhale. Inhale. Exhale. Keep in here. Five. Four. Three. Two. One. Exhale. Lay your knee on the floor. Concentrate on your breathing. Breathe out. Nádech. Výdech. Okay, and now you bend your toe on the floor. Tighten your abdomen. Zatáhněte bříško. Inhale, lift up your knee. Pomaličku zvedněte kolena z podložky. Dívejte se dopředu. Five. A vydržte. Four. Three. Two. One. Inhale. Come to the down dog. Chodidla položíte na zem a mezi ruce vaší hlavu směrujete směrem ke kolenům. Inhale, try to stretch your knee if possible. Natáhněte nohy, jak nejvíce to jde. And bring your shoulder back. A relax your shoulder. Zrelaxujte svoje ramena. Inhale, bring your right leg up. Zvedněte nohu do výšky. Exhale. Koleno k druhému lokti. Zpátky. Inhale. Zvedněte nohu. Exhale. Koleno k lokti. Držte zatažené bříško. Inhale. Koleno nahoru, nohu nahoru. Exhale. Koleno k lokti. Inhale. Place your feet on the floor.
Vrátíte nohu na podložku a snažíte se zrelaxovat záda, uvolněte ramena a koncentrujte se na nádech a výdech. A druhou stranu. Inhale. Up. Up. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale freely. Lay your feet on the floor. Concentrate on your breathing. Breathe out. Bend your knee. Walking. Protáhněte vaše nohy. Inhale. Go forward. Dostanete se nohama až mezi ruce. Exhale. A snažíte se přitáhnout ke kolenům a nahoru. Exhale, bound together and lie front of your chair. Concentrate on your breathing. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Okay, and now step your right leg back. And you lift up your heel. You measure from the knee to the ankle should be on the line. And you measure your hip is same the level. And tighten the abdominal. Takže boky směřují dopředu, nevytáčíte je, bříško je zatažené, zadní noha je natažená a máte ji opřenou pouze o prsty. Keep your right knee straight. Inhale, bring your arm up. Exhale, try to lower your hip. Keep in here. Five. Zatáhněte bříško. Four. Three. Two. One. Inhale. Step forward. Exhale. Inhale. Exhale. Opposite side. Druhá strana. Left leg back. Nohu dozadu. Opřete ji o prsty. Lift your heel. Boky směřují dopředu. Lift your knee straight. Napněte tu zadní tighten nohu. Zatáhněte bříško. The hips same the level. Inhale, bring your arm up. Exhale, try to lower. Keep in here. Five. Four, three, two, one. Exhale, step forward. Bring the palm together. Concentrate on your breath in. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. Nádech. Výdech. Okay, and now. Open your fist. Okay. Inhale, bring your arm up. Exhale. Inhale, try to lift up your heel. And you tighten your jste na špičkách a snažíte se vytáhnout se z ramen co nejvíš. Tighten your abdominal. Zatáhněte bříško. And you look at one ball front of you. It help your body. Balancing. A snažíte se o rovnováhu na špičkách. Exhale, freely your arm and freely your leg. One more time. Inhale, bring your arm up. Lift up your heel. Na špičky. Keep in here. Držte v této pozici. Tighten. Napnutá stehna, zatažené bříško. Five. Four, three, two, one. Exhale, release your arm and release your leg.
concentrate on your breathing. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. Now, inhale, bring your arm up. Exhale, you place your right arm behind of your body and bring your left arm back and you touch your finger. Snažíte se dotknout vzájemně se prsty. Now, inhale, try to bring your right elbow up. Loket nahoru. Open your chest. Loket nahoru. Snažíte se otevřít svoje ramena. Protáhnout svoje ramena. Exhale, release your arms. Povolíte. Uvolníte svoje ramena. Concentrate on your breathing. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe nádech. Breathe výdech. Out. Opposite side. Druhá strana. Inhale, bring your arm up. Exhale, place your left arm behind of your body and right arm behind of your back and you can touch your finger. Now, inhale, try to bring your elbow, left elbow up. Open your chest upward. Keep in here. Five, tighten your abdomen. No. Zatáhněte bříško. Napněte svaly, stehen. Three, two, one, exhale, release your arm and release your leg. Concentrate on your breathing. Nádech, breathe out. Výdech. Nádech, výdech. Okay, and now open your fist. Tak, nohy od sebe. Yeah. Now, inhale, bring your arm up. Exhale, fall forward, you bend from the hip. Pomalu dopředu, vytahujete se z pasu. Keeping here. Držíte v této pozici. Your finger. Like this. Inhale. Exhale, move to left side. Keeping here. Five. Four. Three. Two, one, inhale, come to the center. Exhale, another side. Five, four, three, two, one, inhale, come to the center. Exhale, lay your palm on the floor. Concentrate on your breathing. Nádech. Out. Výdech. Freak nádech. Freak výdech. Freak nádech. In. Výdech. Okay, and now, inhale, bring your arm up. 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 Exhale, release your arm and release your leg. Concentrate on your breathing. Breathe out. Breathe in, breathe out. Okay, and now, please lay your chodidlo. Fist. If for beginner, you can place your fist in here. If possible, you can place your fist in here. Pro začátečníky si můžete chodidlo opřít o bok holeně. Tighten your thigh. Pro pokročilejší můžete nohu mít v této výšce. Tighten your abdomen. Zatněte stehna. Zatáhněte bříško. Otevřete svoje koleno. Vydržte v této pozici. Držte v této pozici. Five. Look forward. Four. Three. Spevněte tělo. Zatáhněte bříško. One. Exhale, play your arm and release your arm, release your leg. Concentrate on your breathing. Nádech.
Výdech. Nádech. Výdech. Druhá strana. Opět, pokud vám nejde dát chodidlo takto vysoko, opřete si ho v místě, kde máte holeň. Inhale. Exhale. Keep in here. Five. Zatáhnout bříško. Four. Napnout svaly na stehne. Three. Two. One. Exhale. Release your arm and release your leg. Concentrate on your breathing. Výdech, nádech, výdech, nádech, výdech. Okay, and now you sit on the hill. Okay, inhale, bring your open jaw. Spojíte ruce za zadečkem. Inhale, bring your arm. A zvedáte nahoru. Exhale, tighten on your abdominal and fall forward. Zatáhněte bříško, hrudník dopředu. Keep in here. Vydržte v této pozici. If possible, you can rest your head on the floor. Pokud je to možné, snažte se vaše čelo opřít o podložku. Inhale. Come up. Exhale. Release your arm. Concentrate on your breathing. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Breathe in, breathe out. Okay, and now you lean back and place your bum on the floor. Tighten your abdominal. Zatáhněte bříško. Tighten your thigh. Now. Spevněte zadeček. Inhale, bring your hip up. Zvedáte zadeček. Exhale, sit on the heel. Exhale. One more time. Ještě jednou. Inhale. Keep it here. Five. Four. Three. Two. One. Exhale. Sit on the heel. And release your arm. And release your leg. Spread your leg forward. Relax your arm. Zrelaxujte svoje nohy. Okay, and now lie down on the mat. Tak, lehněte si na záda, pokrčte nohy. And bend your knee. If possible, you can touch your heel by the Pokud finger. To je možné, tak se prsty dotýkejte svých pat. You're too closer. Špičky směřují k sobě, špičky u nohou. And open your knee like this. Vaše kolena otevřete. Tighten your abdominal. Zatáhněte bříško. Tighten your thigh. Zapněte stehna. Now. Inhale, lift up your hip. A zvedněte zadeček z podložky. Exhale, lower your back. Lower your bottom on the floor. Inhale. Nezapomeňte dlaně nechat na podložce a dělat pohyb opravdu pomalu. Exhale. Inhale. Exhale. Keep in here. Tighten your thigh. Tighten your abdominal. Zatáhnout bříško, zatáhnout hýždě. That is one you don't turn your neck like this. It's not good for your neck. Try to bring your chest upward.
try to bring your hip up. 5, 4, 3, 2, 1. Exhale, lower your hip on the floor. Concentrate on your breathing. Breathe out. Nade. Breathe in. Vide. And stretch your legs. You turn to right side. You hold your arm under your body. To left side and you hold your body. Dejte si ruce pod svůj zadeček. Your feet together. Dlaně směřují dolů. Break your thigh. Napněte stehna. Yeah. Tighten your abdominal. Zatáhněte bříško. Now, inhale, try to lift up your head, lift up your shoulder, and you use the elbow rest, resting down, like it. Now, try to... Snažte se co nejvíc prohnout, otevřít hrudník, exhale, lower your head, pomalu položit hlavu dozadu, and concentrate on your breathing. Koncentrujte se na nádech, výdech. Relax your shoulder. Relaxujte ramena. Ramena nejsou v napětí. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. The deep pause is very good for the throat chakra. Good for communication. Ideální pro posílení čakry, pro komunikaci. Now tighten your thigh, tighten your abdominal. Inhale, lift up your head. Zvedněte hlavu, and you look at your two. Dívejte se na svoje prsty u nohou a pomaličku se vracejte na podložku. And lower your head on the floor. Relax your arm, relax your leg. Concentrate on your breathing. Nádech. Breathe out. Výdech. Nádech. Výdech. Breathe out. Breathe in. Nádech. Okay, and now you bend your bow of knee and you hold. You bring your neck to your chest. Inhale up. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Relax your arm and relax your leg. And now, your palm together. Play front of your chest. We are going to the chanting Om 3 times to finish the Takže teď budeme praktikovat třikrát Om pro závěr této lekce, pro harmonizaci. Keep your spine is straight. Relax your face. Relax your shoulder. Uvolněte ramena i tvář. Close your eyes. Zavřete vaše oči. Inhale. Nádech. And play on your eye. One more time. And release your arm. Namaste. Takže tímto končí vaše dnešní lekce. Já vám teď kolin takhle vezmu, protože k nám přišly opičky, přišly langury.
Nevím, jestli je uvidíte, ale sedí tamhle na strome. Já se pokusím, když už to máme živě, abyste je viděli živě, takže doufám, že je tam vidíte, teď skáče. Doufám, že se mi to povedlo nastavit tak, abyste ho viděli. To je něco úžasného. Tohle divadlo se tady odehrává každý den. Takže já pevně věřím, že se vám dnešní vysílání líbilo. Věřím, že to má pro vás další přesah, co se týče prospěšného myšlení a vůbec způsobu života, který je pro vás prospěšný v tom komplexním měřítku. Takže věřím, že to pro vás zkrátka bude mít i jiný význam a nebudete to brát jako cvičení. Je to opravdu rituální věc, na kterou, když se naladíte, tak se bude zlepšovat vaše tělo, vaše mysl a komplexně vaše celé zdraví. Takže já se s vámi loučím takto s opičkama, které odchází zpátky do džungle spát, protože tady se schyluje už k večeru. Mějte se krásně a těšte se na zítřejší ráno, protože mám pro vás jedno živé vysílání a myslím si, že jedno velké překvapení. Jinak z Lin se uvidíme opět pozítří. Pozítří budeme pro vás živě vysílat třetí lekci pro začátečníky. Takže já doufám, že budete spokojeni, že se vám to bude líbit a že rádi budete sem za mnou na stránky Detoxikuj život chodit. Takže mějte se krásně, mějte krásný dnešní den. Pamatujte si, že ty lekce, byť jsou pro začátečníky, tak pro člověka, který opravdu necvičí, můžou být náročné, takže nedělejte si hlavu z toho, pokud vám to hned nejde. Ideální bude, když tu lekci, budete ty lekce střídat a každý den si jednu odcvičíte a to do té doby, dokud ji neodcvičíte opravdu s lehkostí. Někomu to může trvat měsíc, někomu to může trvat týden, ale někomu i dva měsíce. Až se vám povede lekci odcvičit s lehkostí, tak bych teprve já za mě vám doporučovala se pouštět do krkolomnějších pozic. Každopádně těšíme se na vás opět pozítří z Lin a zítra se na vás těším s překvapením. Takže živě tady na Detoxikuj život. Myslím si, že u vás bude kolem 8-9 hodiny raní. Uvidím, jak se nám to podaří. Každopádně budeme tady spolu, budu vás informovat na Instagramu a těším se na vás. Napište nám do komentářů, jaký z toho máte pocit. Jak se vám cvičení líbí a já to určitě Lin přeložím, aby z toho měla radost. Mějte se krásně.